Raja Srimad-bhagavatam ki jai. Gaura Premanande. Om Jnanatimidandasya Yanandana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobishtam Shtapitam Yena Bhutale Swayam Rupakadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yukta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Sajivam Sadvaitam Savadutam Paridana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakam Namah Om Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Shutamine Vanchakalpatarvyascha Kriva Sindhuvyevacha Patitanam Avanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priya Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Deving Saraswatim Vyasam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Tato Jayamudiraye. Nashtapaneshu Vabhadreshu. Nashtapaneshu Vabhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttama Shloke. Bhagavati Uttama Shloke. Bhaktir Bhavati Naishtiki. Bhaktir Bhavati Naishtiki. This morning we're reading from Srimad-bhagavatam, Canto 2, Chapter 1, the first step in God realization, text number 39. Dnes čteme z druhého zpěvu Srimad-bhagavatamu, první kapitoly zvané První krok v realizaci Boha, sloky 39. Satsarvadi vrityanubhutta sarva. Satsarvadi vrityanubhutta sarva. Satsarvadi vrityanubhutta sarva. Satsarvadi vrityanubhutta sarva. Atma yatha swapna janekshitaikaha. Atma yatha swapna janekshitaikaha. Atma yatha swapna janekshitaikaha. Atma yatha swapna janekshitaikaha. Tam satyamananda nidhim bhajeta. Tam satyamananda nidhim bhajeta. Tam satyamananda nidhim bhajeta. Tam satyamananda nidhim bhajeta. Nanyatra sajjit yata atmapataha. Nanyatra sajjit yata atmapataha. Nanyatra sajjit yata atmapataha.
Namyatra sachetyata atmapataha. Translation and purport by Swami Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. Mysl je třeba soustředit na nejvyššího pána, osobnost božství, který sám sebe vkládá do mnoha projevů, podobně jako obyčejná bytost vytváří tisíce různých projevů ve svých snech. Mysl je třeba soustředit na něho, na jedinou absolutní pravdu plnou blaženosti, neboť všechno ostatní mate a vede duši k vlastnímu úpadku. V tomto verši veliký... We need English also. No, that's right. We have an English guest. Okay. Maybe he can get a copy of the book and save some time. I wanted to say before we read the purport, please listen carefully. Se nás pečlivě poslouchejte teď, než budeme číst význam. You're going to be tested. Budete testování. This is a school of Krishna consciousness. To je škola vědomí Krishna. One of the processes of schooling is evaluation. Jedna z součástí školení je hodnocení. To see what you catch from what you hear. Aby se vidělo, co jste pochytili z toho, co slyšíte. Okay. Takže budeme číst význam. V tomto verši veliký Goswami, Šla Šukadev, naznačuje, jak vypadá oddaná služba. Snaží se nás přesvědčit, abychom se na místo odvádění své pozornosti do několika odvětví seberealizace soustředili na nejvyšší cíl realizace, uctívání a oddanosti, na nejvyšší osobnost božství. Seberealizace je vlastně bojem o věčný život, proti hmotnému zápasu o existenci. A yogi nebo oddaný se proto milostí iluzorní energie střetává s mnoha svody, které mohou velkého bojovníka znovu zaplést do otroctví hmotné existence. Jogin může z hmotného hlediska dosáhnout zázračných úspěchů, jako je anima a laghima, může být nejmenší z nejmenších, nejlehčí z nejlehčích. To platí i pro obyčejné věci. Je možné získat mnoho hmotného požehnání v podobě peněz a žen. Člověk je ovšem před těmito svody varován. Znovu se zaplést do takové iluzorní rozkoše znamená vlastní úpadek a další uvěznění v hmotném světě. A proto se má každý držet pouze své vytříbené inteligence. Nejvyšší pán je jeden a jeho expanze jsou mnohé. Je tedy nad duší všeho. Když se na něco díváme, musíme vědět, že naše vidění je druhotné a prvotní je vidění pánovo. Nic nemůžeme vidět, aniž by to předtím viděl pán. To je tvrzení Véd a Upanishad. U všeho, co vidíme nebo co děláme, je pán nad duší našeho vidění a konání. Tuto teorii současné jednotnosti a odlišnosti mezi individuální duší a nadduší učil pán Sri Chaitanya Mahaprabhu jako filozofii Achintya Bheda Bheda Tattva. Virát Rupa, gigantická podoba nejvyššího pána, zahrnuje vše hmotně projevené a je tedy nad duší všeho živého i neživého. Je však zároveň projeven Nárajana, Višnua. A když tak budeme postupovat dál a dál, zjistíme nakonec, že pán Krishna je konečnou nad duší všeho, co existuje. Závěr tedy je, že bychom bez váhání měli začít uctívat pána Krishnu, případně jeho úplnou expanzi Nárajana a nikoho jiného. Ve védských hymnech se jasně říká, že ze všeho nejdříve Nárajana pohlédl na hmotu a tak započalo stvoření. Před stvořením neexistovali ani Brahma a Shiva, natož pak ostatní. Sripad Shankaracharya bez výhrad uznal, že Nárajan je nadhmotným stvořením, zatímco všichni ostatní jsou uvnitř tohoto stvoření. Celé hmotné stvoření je tedy s Nárajanem totožné a zároveň se od něho liší. To potvrzuje filozofii Achintya Bheda Bheda Tattva pána Sri Chaitanya Mahaprabhu. Jelikož celé hmotné stvoření vyšlo z pohledu Nárajana, neliší se od něho. Jelikož je to však projev jeho vnější energie Bahiranga Máji, který nespadá do jeho vnitřní síly Atma Máji. Celé stvoření se od něho zároveň liší. V tomto verši je velice pěkný příklad se snícím člověkem. Spící člověk vytváří ve snu mnoho různých věcí. Sám se stává zúčastněným pozorovatelem snu, také na něho působí jeho důsledky. Toto hmotné stvoření se přesně podobá snu, který vytvořil pán.
ale on jako transcendentální nadduše není nikdy zúčastněný a není ani zasažený účinky vysněného stvoření. Neustále si udržuje své transcendentální postavy. Je však zároveň podstatou všeho a nic od něho není oddělené. Jako jeho části se tedy bez rozptylování máme soustředit pouze na něho. Jinak nás nepochybně jedna po druhé přemohou síly hmotného stvoření. Potvrzuje to Bhagavad Gita 9.7. Sarva bhutani kaunteya prakritim yanti mamikam kalpakshaye pastani kalpádou vysričám jaham. Na konci věku vstoupí veškeré hmotné projevení do mé podstaty, o synu Kunti. Na začátku nového věku je opět stvoření. Lidský život je příležitostí uniknout tomuto opakovanému tvoření a ničení. V něm má duše možnost dostat se z dosahu pánovy vnější energie a vstoupit do jeho vnitřní energie. Tak to končí Bhaktivedantové výklady první kapitoly druhého zpěvu Srimad-bhagavatamu, nazvané první krok v realizaci Boha. Sa sarvadi vrityanabhuta sarva atma yatha svapna janichitaika tam satyamananda nidhim bhajeta nanyatra sajait yata atmapata. Alright, so you're ready for the test? Připraveni na test? Yes? Depends. Depends how the test goes. Actually, memory is a very interesting thing. Paměť je velice zajímavá věc. A few days ago I was in London and one devotee from America told an experience that he had. Jsem byl před pár dny v Londýně a jeden oddaný z Ameriky tam vyprávěl o svém zážitku. Many years ago he said he was in Malaysia. Říkal, že byl před mnoha lety v Malajsii. And he had been a devotee for some years. To už byl několik let oddaný. And he was with a couple of friends. They had gone to the beach for a little break, a little transcendental excursion. Pár přátel, kteří tam jeli na pláž na takovou transcendentální rekreaci. They decided to go surfing. Rozhodli se, že budou surfovat. Well, in the course of surfing, this devotee had an accident. Při tom surfování se oddanému stala taková nehoda. One of the dangers of surfing is that you fall off the board and then you get hit by the board. To je jedno z nebezpečí surfování, že spadnete z toho prkna a on vás potom praští. So that happened to me. He was hit very hard in the head by the board. To se mu přesně stalo, že dostal tím prknem velkou ránu do hlavy. He managed to get himself back on the beach. Jak se mu podařilo dostat se zpátky na pláž. And his consciousness was just kind of swimming in circles. Jeho vědomí tak jako plavalo do kolečka. And he realized that he didn't remember anything. Uvědomil si, že si nic nepamatuje. He didn't know who he was. Nevěděl, kdo je. He didn't know where he was. Nevěděl, kde je. He didn't know why he was on this beach. Nevěděl, proč je na té pláži. He had a serious case of amnesia. Že měl vážný případ amnézie. While he was standing on the beach wondering who he was and where he was and why he was here, Když tak stál na pláži a přemýšlel, kdo je a kde je a proč tam je. there were some fellows, some farm workers nearby. They were doing some kind of harvesting, and they saw him. Tam byli nějací farmáři, kteří prováděli sklizeň a ti ho viděli. And they were curious. They came over. They wanted to talk to him. Byli zvědaví, tak k němu šli a chtěli s ním mluvit. They were, I believe they were Indian background. There are many Tamil Indians. And they saw that he had a Brahmin thread. This devotee from America had a white devotee, that he had this Brahmin thread. So they were very curious. Myslím, že oni měli nějaké indické předky, tam je hodně tamilských Indů a viděli, že ten americký oddaný má na svém bílém těle brahmanskou šňůru, takže s tím chtěli mluvit. So they were a little bit challenging him. So you are Brahman, huh? Trochu vyzývali, takže vy jste Brahman.
But you were born into a Brahmin family, yes? Jste se narodil do brahmanské rodiny? Well, no, not exactly. To ani tak ne. So that much he could remember, that he was not born in a Brahmin family. To si ještě vzpomněl, že se nenarodil v brahmanské rodině. He still couldn't remember where he was, or who he was, or why he was where he was. Pořád si nepamatoval, kdo je a kde je a proč je tam, kde je. But as these people were challenging him about his brahminical status, Když ti lidé mu dávali vyzývavé otázky na jeho brahmanské postavení, he suddenly remembered a verse from the Bhagavatam. si najednou vzpomněl na jeden verš Bhagavatamu, in which Narada Muni explains that a brahmana becomes is qualified. Can be understood to be a brahmin due to one's qualification, not according to one's birth. Narada Muni říká, že člověk může být přijímán jako brahmana podle svých kvalifikací a ne podle původu. He remembered the Sanskrit even. On si dokonce vzpomněli na sanskrit. I can't remember the Sanskrit of that verse. Já si teď nevzpomínám na sanskritský verš. So he quoted the verse, Takže on citoval ten verš. and these young boys, they were impressed. Na ty mladé chlapci to udělalo dojem. Oh, he's learned on it. To je učený pandit. So they became convinced. They agreed. Okay, so you are Brahmin. Hare Krishna. Takže to je přesvědčivá, takže vy jste brahmana, Hare Krishna. This American devotee still couldn't remember who he was, Americký si pořád nevzpomínal, kdo je, or where he was, kde je or why he was wherever he was. a proč je tam, kde je. It took him another week to actually remember it, for the memory to come back. Už to trvalo týden, než se mu ty vzpomínky vrátily. But he remembered a verse from the Bhagavatam. Vzpomněl si na verš Bhagavatam. So my question to you is, supposing you were suddenly on a beach somewhere in Czech Republic, you don't have beaches. You're stranded on an island somewhere, and there you are. It's you and the natives of this island, and you have to convince them of Krishna consciousness. You may not even remember who you are yourself. To je moje otázka k vám. Kdybyste se odstli na nějakém ostrově, kde budete sami jenom s místními domorodci a teď byste měli nějak přesvědčit to vědomí Krišny, možná si ani nebudete vzpomínat, kdo jste. But somehow the only thing you can remember is the verse and purports to Srimad-bhagavatam, Canto 2, Chapter 1, Text 39. Jediné, na co si vzpomenete, bude význam a verš z Bhagavatamu, druhého zpěvu první kapitoly, sloku 39. So, my question is, what do you remember? Tak to je moje otázka, co si z toho pamatujete? What is some point from this purport that you remember? Nějaký bod z toho významu, který si pamatujete? Anyone? Yes. There's a fight with material energy. There's a fight with material energy. Yes, we tend to remember about fights, don't we? Probíhá boj s hmotnou energií, což si často vzpomínám. What is Prabhupada's point about the fight with material energy? Co o tom Prabhupada říká o boji s hmotnou energií? I'm keeping Narakirti on the spot. Ještě se zaměřuji pořád na Narakirti. The living entities are struggling with material energy, trying to enjoy, and that fight is difficult because living entities are attached. It's a difficult fight. Difficult Right? fight. To je těžký boj. Actually, Prabhupada says, devotee is faced with many allurements which can entangle a great fighter again in the bondage of material existence. Prabhupada říká, že poddaný se setkává s mnoha svodí, které mohou velkého bojovníka znovu zaplést do otroctví hmotné existence. Do we have any great fighters here? Jsou tady nějací velcí bojovníci? Taekwondo or any of that sort? Kteří by dělali taekwondo. Kung fu. Kung Fu? Kung Fu.
So, what else do we remember? Co dál si pamatujeme? Yes. The Paramatma see everything before us and we see. Aha, Paramatma sees everything before we see. Na duše všechno vidí dřív, než my to vidíme. What was the significance of that point? Jaký má tenhle bod význam? How do we relate that to something else that Prabhupada is saying? Jak to můžeme vztáhnout k jiným věcem, které Prabhupada říká? What's the point behind the point? Jaká je pointa za touto pointou? That's one way to remember. Memory is very much a matter of connections, of one thing leading to another, So one can remember one point. What does that have to do with something else? So like that, you can connect the dots, as they say in English, To je jeden between způsob different ideas. vzpomínání, když se snažíme vidět souvislosti mezi jedním bodem a druhým, spojovat dva body různé myšlenky. Yes, you were going to say. Krishna is like a universal form and also he's inside everyone and you can see also that he's outside and inside everything. Okay, he's outside, he's inside everything. Krishna je uvnitř všeho, vně všeho. What else? Someone remember anything? Yes. That we should be always focused on the Supreme Lord, we should always think of him and not be bedeviled by other yoga processes. Okay, yes. That's Máme good. pořád zaměřovat na nejvyššího pána, nechat se rozptýlit jinými jogovými procesy. Have you heard this point before? Has Srila Prabhupada made this point elsewhere? Říkali jste, nebo slyšeli jste o tomhle bodě už i předtím, že by šlo Prabhupada o tom mluvil na jiném místě? Yes, I remember from Nectar of Devotion, especially as Prabhupada, he's recalling these like Himala, Siddhis, and other Siddhis. Oh yes, he's giving a list of the siddhis. And he's saying what? He's saying they're not so interesting for devotees. Nektarou oddanosti je seznam mystických dokonalostí a Prabhupada říká, že nejsou pro mě nějak zajímavé. All right. Is there something from this verse and purport that you never heard before? Je v tomhle verši významu něco, co jste nikdy předtím neslyšeli? Nah, we've heard it all. To už jsme všechno slyšeli. How about from this chapter? This is the last verse of chapter 1, canto 2. Is there something, because being at the end of the chapter, it's nice to review the chapter. You could individually now go back over the chapter and see what highlights there are. Co celá ta kapitola, kterou jsme právě dočetli, první kapitola druhého zpěvu, můžete si individuálně projít zpátky, co tam bylo za důležité body. There you are on that desert island, and all you have is chapter 1 of canto 2 to survive. Right? Na opuštěném ostrově a máte přežití jenom první kapitolu druhého zpěvu. So any highlights of this chapter that you... Yes? Like, it's not that I have never heard it before, but I didn't remember it from my last reading, so it was very nice and refreshing, and especially the point like when it's described how different things which we can see in this world, how we can relate them to the Lord, and especially one point struck me that this universal form is actually imaginary. It's, although it's real, but like we don't worship it and we can't really comprehend it like this. So, Je to popis, který mě zaujal, jak všechno se pojí s vesmírnou podobou, ale ve skutečnosti, že tato podoba je imaginární a že ji nemůžeme uctívat. Good. Any other points? If you have a point and you can't say it in English, that's fine. You can say it in Czech. Můžete říct i česky. How the Virat Rupa is actually the manifestation of the external energy of the Lord. And in that way,
you can understand that the Lord is removed, and also the non-different from that manifestation, Okay. because it doesn't belong to his internal energy Atma Tattva. Vidyagati Prabhu je projevem jeho vnější Atma Maya, energie, not Atma Tattva, Atma Maya. Aha. proto je pán zároveň vzdálený od tohoto projevu, i když je v něm, ale není to projev jeho vnitřní energie Atma Maya. All right, good. Now, what are some of the particulars that are given in this chapter about this universal form? Jaké jsou konkrétní údaje o vesmírné podobě uvedené v této kapitole? You've already had twice, someone else. Yes. Potom, jak jednotlivé skupiny společnosti představují jednotlivé údy nejvyššího pána, brahmani představují hlavu, kšatřové paže. There's this mention how the individual groups of people like brahmanas represent the head of the Lord and kshatriyas his arms. Aha, that The was, connection is there. yes, you're remembering from 2 verses ago. That's good. Tak to bylo před 2 verši, to bylo vzpomínka. I just want to mention that this is the often quoted thing by Srila Prabhupada in lectures and conversations, when he was speaking about Varnashram Dharma, Aha. giving an importance of Brahmana's head, comparing it to legs Okay. and so on. Mhm. To je věc, kterou Prabhupada často zmiňoval v různých rozhovorech, přednáškách, kde brahmanové jsou hlava a ostatní jsou méně význam. Yeah. Jsem neřekl. Ostatní jsou jiné části těla. There's another place, actually a more famous place in Vedic literature where this point is made about the 4 varnas, and that's the Purusha Sutta. Takže je také ohledně těchto, ohledně Varnashram Dharmě je také zmíněna Purusha Sutta. Je jako ještě důležitější, jako známější místo, kde se to nese o tom. This is a team effort of translation. I made a mistake in my Uh-huh. Oh, okay. Takže to je ještě známější místo, kde se zmiňuje Varnashram Dharma, je Purusha Sutta. Okay, well, I won't belabor the point about memory, but it is, of course, our intention as we're reading, as we're hearing, we're also trying to remember. Takže to je, co je naším záměrem, když čteme, nasloucháme, abychom také vzpomínali. Okay, the translation again. One should concentrate his mind upon the Supreme Personality of Godhead, who alone distributes himself in so many manifestations, just as ordinary persons create thousands of manifestations in dreams. One must concentrate the mind on Him, the only all-blissful absolute truth, otherwise one will be misled and will cause his own degradation. Překlad ještě jednou, mysli je třeba soustředit na nejvyššího pána, osobnost božství, který sám sebe vkládá do mnoha projevů. Podobně jako obyčejná bytost vytváří tisíce různých projevů ve svých snech. Mysli je třeba soustředit na něho, na jedinou absolutně pravduplnou blaženosti, neboť všechno ostatní mate a vede duši k vlastnímu úpadku. This is a verse in the form of an injunction. Takže to je verš, který má podobu příkazu. The injunctive verb is bhajeta. To sloveso vyjadřující příkaz je bhajeta. And along with the positive injunction, there is a negative injunction. A společně s pozitivním příkazem je tam negativní příkaz. Which is nasajet. Nasajet. So bhajeta, one should worship, one should meditate, one should concentrate upon tam satyam, that supreme truth, or that truth. Bhajeta znamená, že člověk má uctívat a soustředit se na tam satyam, tu nejvyšší pravdu. Why should I concentrate? Why should I meditate, worship that truth? Proč bych měl meditovat o této pravdě uctívat? The truth often hurts. Pravda často bolí. You have that expression in Czech. The truth can be painful. Česky se říká pravda bolí.
to bolí. Huh? Pravda je někdy krutá. Pravda bolí. Yeah, we don't like the truth, actually. V skutečnosti nemáme pravdu moc rádi. We like illusion. Máme rádi iluzi. We like to be sleeping. Rádi spíme. Because when we sleep, then we can dream so many nice dreams. Když spíme, můžeme mít tolik pěkných snů. So why should I meditate on truth? That's painful. Proč bych měl meditovat o pravdě, která bolí? But here it says why. Tady je řečeno proč. That satyam, it is anandanid him. Toto satyam je ananda nidhi. It is an ocean of ananda, an ocean of bliss. Oceán blaženosti. Oh, so that satyam I'm not familiar with. I'm familiar with the painful kind. Tuhle pravdu s tou nejsem až tak obeznámený, já znám tu bolavou. If we could understand, if we could be aware about how blissful truth is, then the mind would rush to that all the time. It would naturally be going for that truth, isn't it? Kdybychom věděli, jak je pravda blažená, tak přirozeně by se tam naše mysl pořád hnala zem. The demigods, when they were praying to Krishna in the womb of Devaki, before they could see him, they offered a nice prayer about him as being the absolute truth. Když se polobozy modlili ke Krishnovi v lůně Devaki, ještě předtím, než ho mohli vidět, tak se modlili, kde ho velebili jako absolutní pravdu. Satyavratam satyaparam tri satyam satyasya yonim nihitam tri satye satyatmakam satyasya satyam rita satyanetram satyatmakam tam sharanam prabannam. Lots of satya in the verse, lots of truth. V tom verši je hodně satya, pravda, čistotní. And one of the expressions is satyasya satyam. You are the truth of truth. You are truth. Jsi pravda pravdy. Pravda pravdi. You are looking for truth. I am the truth, Krishna says, behind that truth. I am the very substance of truth. Hledáš pravdu a já jsem pravdou. Za touto pravdou jsem její podstatou. The word satya, of course, also is related to the idea of being of sat, reality, that which is real. Satya se také pojí se slovem sat, což vyjadřuje, že je to něco reálného. In spiritual life, we are, at least theoretically, trying to get to real life as opposed to illusory life. V duchovním životě, alespoň teoreticky, se snažíme dobrat ke skutečnému, reálnému životu, na rozdíl od iluzorního. We are after the supreme truth. Hledáme nejvyšší pravdu. Satyam param dhimahi is the expression in the very first verse of the Bhagavatam. Je řečeno hned v prvním verši Srimad-bhagavatam. And that truth is, we understand, one, is singular. A je řečeno, že tato pravda je jedna, je v jednotném čísle. One of the reasons that we're not so inclined to that ocean of bliss, which is truth, is because of its singularity. We're not so attracted to singularity. Jeden z důvodů, proč nás tolik nepřitahuje ten oceán blaženosti, kterým je pravda, že je jedna, že nás moc neláká, co je jenom jedno. We like variety, that is, we say, natural. Máme rádi rozmanitost, což je přirozené. And we think that if we go for the singularity, which is the absolute truth, we'll lose the variety. Myslíme si, že kdybychom vyhledávali jenom tu jednu pravdu, tak bychom ztratili rozmanitost. Some people, they go for the singularity in preference for emptiness. Někteří lidé mají raději jednotu před prázdnotou. Advaitavadins, they go for the one in preference to the none. Advaitavadi dávají přednost hledat jedno před
vůlou. This, of course, shunya or shunyata is also not attractive to devotees. Samozřejmě toto šuměta také není pro dané přitažlivé. We agree that there is an emptiness. Souhlasím, že existuje prázdnota. What do I mean by that? Co tím myslím? Yugaitam nimeshena chakshusha pravishaitam shunyaitam jagat sarvam Govinda virahina. So when you meet a Buddhist and he says all is emptiness, Když potkáte nějakého buddhistu a on řekne všechno je prázdnota, you can say, yes, you're right. můžete říct, máš pravdu, ano. I completely agree with you. Úplně s tebou souhlasím. This whole world is empty. Celý tenhle svět je prázdný. Shunyaitam jagat sarvam. Šunyaitam jagat sarvam. Very good. But then you ask that person why it is empty. A pak se té osoby zeptáte, a proč je prázdný? Govinda virahena me. Govinda virahena. By means of the viraha, by the separation from Govinda, it has become empty. Způsobuje viráha, neboli odloučení od Pána, tak kvůli tomu je prázdný. It is perceived as empty. You are perceiving emptiness, you can say, I am also perceiving emptiness, but I know why I am perceiving emptiness, and you do not know why you are perceiving emptiness. Že můžete říct, ty vnímáš prázdnotu, já taky vnímám prázdnotu, ale já vím, proč vnímám prázdnotu, ještě ty to nevíš. So then we are interested in that one, Govinda, who is Satyam, who is truth. But that one that's not the whole story. Že nás zajímá tento jeden Govinda, který There's also many simultaneously. Ten jeden je zároveň mnoha. And Prabhupada discusses this in the purport when he talks about Achintya Veda philosophy. Prabhupada o tom mluví ve významu, když rozebírá filozofii Achintya Veda. But the verse is, in addition to giving an injunction, making a warning. Ten verš, kromě toho, že dává pokyn, příkaz, tak taky dává varování. Na anyatra sajjet. One should not, the word sajjet comes from the verbal root sanj, which means to attach, to stick, to get stuck. Don't get stuck. To je sajjet pochází od sanjate. Sanj je kořen slovesný, který znamená upnout se na něco, zaseknout se na to. Don't become part of, this super glue. Super glue usually comes in two components, right? And you put them together, and as soon as it goes together, you get a very strong attachment. Takže se nepřilepte tím dvousložkovým super lepidlem, které drží velice pevně. Don't put the two components of the super glue of material attachment together. Nedávejte tyhle dvě složky hmotné připoutanosti k sobě. Don't be attached to anything other than the Supreme Personality of Godhead. Nepřipoutávejte se k ničemu jinému než nejvyšší osobnosti božství. Yeah. So, this whole chapter has been talking about a first step in God realization. Celá tato kapitola mluví o prvním kroku v realizaci Boha. Giving as a means of taking this step to meditate on this form, which is a form full of variety. Což dává metodu, jak meditovat o této podobě, která je plná rozmanitosti. And it tells us of different aspects of that variety of material nature. Říká nám o různých aspektech této rozmanitosti v hmotné přírody. So we could all sort of go outside and, go for a walk and sort of look at the trees and the clouds and the sky and the earth and the water. And,
And we could say we're meditating on the universal form of the Lord. Takže bychom mohli jít ven a dívat se na stromy a na mraky a na hlínu, na řeky a říct, že meditujeme o vesmírné podobě nejvyššího Pána. And we could think about the many human beings also as part of the universal form of the Lord. Takže bychom mohli se dívat na lidské bytosti jako části této vesmírné podoby Pána. And in this way we could take a walk and devotees might ask, what are you doing, Prabhu? And you could say, I am meditating on the universal form of the Lord today. Kdybychom se takhle mohli procházet a něci oraní nám řeknou, co tady děláš, Prabhu? A no, já medituji dneska o vesmírné podobě Pána. It is the first step in God realization, and I've decided it's time to go back to the first step because I need to do a little review. To je první krok v realizaci Boha, no a já jsem se rozhodl, že jsem si vrátit k tomu prvnímu kroku, abych si to tak nějak zopakoval. Back to basics. Zase zpátky k základu. Well, one might do that, but we also understand that we want to go beyond the first step. Což můžeme dělat, ale také musíme chápat, že můžeme jít ještě dál za tento první krok. But also before going on to the first step, we want to actually, in going on to the next step, one does not leave behind the first step. Exactly. Když pokračujeme tím druhým krokem, tak ve skutečnosti ten první nenecháváme za sebou. This is a practice of yoga actually being described. Tam se popisuje praktikování jógy. And Sridhar Swami in his commentary emphasizes this point, that all of this meditation on matter is, for a devotee, a matter of yogic meditation. Sridhar Swami zdůrazňuje ve svém komentáři tento bod, že pro oddaného je meditování o vesmírné podobě, té přírodě krokem jogového procesu. We heard about yesterday how one can think of this as a kind of ritual. Včera jsme slyšeli, jak se o tom dá uvažovat jako o nějakém rituálu. Sometimes, though, we think of rituals in a negative sense, as a routine which you don't think about. Někdy si rituály představujeme jako nějakou rutinu, o které už se nepřemýšlí. But it's supposed to be a meditation, which is deep thinking. It's focusing of the thinking process in a very deep way. To má být meditace, což znamená hluboké přemýšlení, velice hluboce usměrnit, zaměřit svoje myšlenky. So we often say, yes, I want to focus my meditation on Krishna, the Supreme Lord. Takže často říkáme, já chci zaměřit svou meditaci na Krishnu, nejvyššího Pána. And yes, I will also regard the world as the body of the Lord. Budu se i na tento svět dívat jako na tělo Pána. But the question might be how to regard that, let's say, that realm of interaction in which we live the course of our lives, that sort of in-between area. Jak vztahovat tu oblast mezi ty interakce, ve kterých žijeme svůj hmotný život. How do we regard other devotees? Tak jak se budeme dívat na druhé oddané. How do we relate to the various dravya, the various materials that we use in the course of our services, in the course of the day? Jak se budeme vztahovat k různým hmotným věcem dravya, které používáme v průběhu své služby během dne. In other words, we can ask ourselves, what about me today in Prague? How am I going to go through the day remembering the Lord? Jinak řečeno můžeme se ptát, co já tady v Praze mám dělat, jak budu vzpomínat během tohoto dne na nejvyššího Pána. And how am I going to do it in such a way that I'm not going to get stuck? Jak to budu dělat, abych se přitom někde nezasekl, nepřilepil. How am I going to regard the variety, the wonderful variety of Krishna's creation and not get stuck on anything other than Krishna? Jak budu brát celou tu úžasnou rozmanitost tohoto Krishnova stvoření, aniž bych se přilepil k něčemu jinému, než je Krishna. The motivation for not getting stuck, Shukadeva Goswami says here, Atmapata, that if you get stuck,
it means the self, the soul, goes down, down, down. A motivace, proč se nepřilepit, nezaseknout, tady říká Šukadeva Goswami, je atma páta, že v takovém případě jde duše čím dál víc dolů. So the motivation is given, the process, what is to be done is given, the activity, what is not to be given, to be done, that's all given. Takže je daná motivace, je daný proces, jak to dělat, je dané, jak co nedělat. The verse also gives an example of what is not satyam, what is asat, namely the dreaming process. Verš také dává příklad toho, co není satyam, co je asat, neboli proces snění. Everything is given in this actually one verse. Prabhupada said you can discuss one verse for 1 month, or was it 3 months? At least 1 month. One verse of Bhagavatam, 1 month, there is so much there. Takže tohle všechno je tady dané. Jak Prabhupada říkal, můžete o jednom verši z Bhagavatam diskutovat celý měsíc. So, the intention of all of this is, I'm trying to emphasize memory. Takže já se tady snažím zdůrazňovat paměť. Actually, memory is a wonderful thing. Paměť je v skutečnosti úžasná věc. We need to, we want to cultivate it, just like you cultivate a garden. To chceme kultivovat, stejně jako se kultivuje zahrada. And we want to cultivate good memory, and that is the opportunity we get from Shastra. Chceme kultivovat dobrou paměť, dobré vzpomínky, a k tomu nám dává příležitost šástra. So, my suggestion is, sometime today, give yourself a little time, go back to this chapter of Bhagavatam. Takže to je můj návrh. Vymezte si na to dnes trochu času, abyste se vrátili k té první kapitole druhého zpěvu. Read again this verse and this purport. Přečtěte si znovu tenhle verš a význam. See if you can remember something that we talked about today. Zkuste si vzpomenout, nebo podívejte, jestli vzpomínáte na něco, o čem jsme dnes mluvili. And if you have a little more time, go back through the verses of the whole chapter. Jestli budete mít ještě trochu víc času, tak si projděte všechny verše této kapitoly. And in this way your memory will be freshened. Tak se vaše paměť občerství. And you'll feel very satisfied that you have been studying this chapter of Srimad-bhagavatam, the message of Shukadeva Goswami. Budete cítit velkou spokojenost, že jste prostudovali toto poselství Šukadeva Goswami v této kapitole. Grantaraja Srimad-bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Gaur Premanande. Any burning question or pertinent comment? Palčivá otázka, komentář. Yes. Není moc palčivá teda. Já jsem taková, tam říkal, že Krishna je pravda za pravdou. A pak třeba zase, když má Krishna kusy od másla, říká, já jsem nejedl máslo, že vlastně lže úplně do očí na mě. Tak se to dá spolu srovnat. At one point he said Krishna is the truth behind the truth. Truth is truth. And at another occasion Krishna is eating butter and still some spots on his lips, and he's asserting to his mother, no, I didn't eat any butter, so how do you... He's telling lies. Taky lže. How is it that the supreme truth is telling lies? Protože nejvyšší pravda říká lži. That's a good question. Dobrá otázka. Well, one way to see it is that indeed Krishna is not telling lies. V jednom smyslu to můžeme vidět tak, že Krishna vlastně neříká lži. Actually, I don't have a specific example, but I do know that commentators are often working overtime to explain how Krishna is actually telling the truth here. Já nemám po ruce příklad, ale často komentátoři dělají takové přesčasy, aby vysvětlili, jak Krishna ve skutečnosti říká pravdu. There are many songs, especially from one North Indian poet saint, Surdas, focus especially on this pastime of stealing butter by Krishna. Je mnoho písní, jeden severoindický básník Surdas napsal
písní, které právě se zabývají touto zábavou, jak Krishna jí kradne máslo. And it's a kind of challenge for the poets to explain how actually Krishna is not a thief. Je to taková výzva pro básníky, aby vysvětlili, jak Krishna vlastně není zloděj. And how he's actually telling the truth. Jak vlastně říká pravdu. But they always find some way. Oni si vždycky najdou nějaký Through some způsob. tricks of language. Nějakými hrátkami s jazykem. But they also explain how Krishna is the biggest thief. Ale zároveň vysvětlují, jak je Krishna největší zloděj. Right? And Prabhupada explains like this as well, that thievery is there in the world. Prabhupada to vysvětluje taky, že zlodějina ve světě existuje. Did you ever get something stolen from you? Taky vám někdy někdo něco ukradl? Yes. No? Did you ever steal something from someone? Vy jste taky někdy už někomu něco ukradli? No. I never stole anything from anyone. I didn't even steal a cookie from the cookie jar. Já jsem nikdy nic neukradl, dokonce ani sušenku někde z krabice. So stealing is there. Takže kradení tady je. Now, who is the best thief? Kdo je nejlepší zloděj? That is our philosophy. To je naše filozofie. We worship the best thief. My uctíváme nejlepšího zloděje. His thievery is so good that people are writing poetry and singing songs about him ever since, just about his stealing. Jeho kradení je tak skvělé, že o tom lidi píšou básně a písně celou dobu. And if he is lying, then he is the best liar. A když lže, tak je nejlepší lhář. That lying is so good, not that everyone is convinced that what he's saying is true, because when Mother Yashoda challenges that you are stealing, you are eating butter, and he says, no, I'm not, then I don't think she's convinced that he's not. Jeho lhaní je tak dobré, i když ne, že by bylo přesvědčivé, protože jak měla matka Jašoda obvinuje, ty si kradl máslo nebo jedl hlínu, tak on sice odporuje, ale nepřesvědčí to. No, Mata, it was the monkeys. Ne, mami, to byly opice. I just was innocently walking by and these monkeys came along and they started throwing butter at me. Já jsem tady jenom šel nevinně okolo a najednou přibíjeli opice, začali po mně házet máslo. But in this way we celebrate, yes, the supreme truth, and that supreme truth embodies, includes any falsehood. He is the truth which encompasses everything. Takže to je, my mluvíme o nejvyšší pravdě, která zahrnuje všechno i veškerou faleš. You have any thoughts on that? I want to write answer. Chci něco napsat, zrovna mám práci. Okay. Yes, it's an interesting question. How is it Krishna is the supreme truth and then he's telling some lie? To je zajímavá otázka, že Krishna je nejvyšší pravda a přitom říká lži. He's lying in such an attractive way. He is all attractive. So when he lies, even that lying is attractive. On lže velice přitažlivě, protože je vše přitažlivý, tak když lže, tak to je přitažlivé. He's also making opportunity for the devotee to correct him. On dává také oddaným příležitost, aby ho opravili. Krishna, you are wrong, you are mistaken. Krishna, ty se mýlíš, You are lying. ty lžeš. And then Krishna is so happy, oh, my devotee is correcting me. Krishna z toho má velice šťastný. Why do Opravuje. everyone is thinking that I'm God, so I always have to be telling the truth. How boring. Všichni si myslí, že jsem Bůh, tak pořád musím říkat pravdu, to je ale nuda. I want to tell some lies sometimes. Taky občas chci zalhat. But my devotee is catching me in the act. Ale můj oddaný mě přitom nachytá. This is so much fun for Krishna. To je pro Krishnu velká zábava. Okay, thank you all. Oh, the
before I stop. Well, maybe I should. How many of you were at the Sankirtan festival in Germany at the end of last year? Kolik vás bylo na Sankirtanovém festivalu v Německu na konci roku? Okay, so not all of you. So then I will take this opportunity to show off what I've been doing. Když ne všichni, tak já mám tady příležitosti, abych ukázal, co já dělám. I just do this to assure you that I'm not just sitting on my bum. Takže nesedím jenom na zadku. By Krishna's grace, we have been able to publish this book, Krishnovou milostí jsme taky pořídili vydat tuhle knížku, which is basically a revised version of the doctoral thesis that we wrote and completed. Now it's almost 4 years ago. což je taková upravená verze mé doktorské práce, kterou jsme dokončili před 4 lety. It's called Attending Krishna's Image, Což znamená sloužení Krishnově spodobnění. Chaitanya Vaishnava Murti Seva as Devotional Truth. Chaitanya Vaishnava Murti Seva jako oddaná pravda. Yes. And it is available only in English so far. Zatím to je dostupné jenom v angličtině. So if you want to read it, either you have to learn some nice English, or you have to get someone to translate it for us into Czech language. Pokud si to chcete přečíst, buď se musíte naučit dobrou angličtinu, nebo někoho sehnat, kdo by to přeložil do češtiny. It's being translated into Polish right now. It's going to be published. Se to překládá do polštiny a bude se to vydávat. So, I don't know, maybe one day. I think we have other priorities, like Chaitanya Charitamrita and rest of Bhagavatam, right? Yeah. Anyway, so that's what I've been doing. Takže tohle to je, co já dělám. And also I've been doing some teaching, that's why I wanted to give you examination in the beginning. Taky trochu učím, tak proto jsem vás chtěl na začátku zkoušet. At the University of Florida, we had 2 semesters of teaching. Jsme učili 2 semestry na Floridské univerzitě. Yes. Okay, thank you very much. Srila Prabhupada ki. Krishna Kshetra Swami. Memories.